Sociální demokracie před rokem 2010 již upozorňovala před volbami na to, že volební program o TOP 09 a ODS je z hlediska dopadu na obyvatelstvo velmi nebezpečný. Okamžitě po ustavení vlády a nástupu pana ministra Hegera se to jasně prokázalo. V tom volebním programu, když si ho nastudujete nebo se na ně podíváte, se hovoří o tom, že bude snaha získat finanční prostředky. Je naprosto nepřijatelné, aby finanční prostředky do zdravotnictví byly získávány pouze zvyšováním zátěže obyvatel. Stát nepřidal na své státní pojištěnce, kteří tvoří nemalou část, ani korunu za poslední 4 roky. Rostou stále poplatky na všechny struktury, které jsou placeny. Nehrazené léky byly slíbeny jeden lék v každé části, bohužel dneska máme 150 léků, které jsou nehrazeny. Je zaváděn na standard, který je bez hranic a bez jakýchkoliv pravidel, bez toho, aby se na to mohl připravit kdy jakýkoliv obyvatel tohoto státu, bez toho, že je slibovaný a deklarovaný přístup s připojištěním. Do nemocnic dostáváme úhradovou vyhláškou, která byla vyjednávána a slibována, že bude výhodná pro nemocnice krajské, méně peněz, než jsme dostali. Bohužel jsou zvýhodňovány fakultní nemocnice systémem DRG, nebudu zabíhat, ale jsou to v podstatě 2 sazby, které hovoří o tom, že v fakultních nemocnicích za práci, kterou poskytnou krajské nemocnice, je placeno řádově o 10 000 více za naprosto stejný výkon než v nemocnicích krajských. Jsou výhodňována jednotlivá centra s zvýšenými doplatky, a jsou centra iktová a jiná zřizována i v krajích. Bohužel není to korelováno a není to následováno platbami ze všeobecného zdravotního pojištění a všechny provozní prostředky musí platit kraje. O platech zdravotníků se tady radši rozšiřovat více nebudu, protože my jsme předložili možné řešení, jakým způsobem tuto záležitost vyřídit i v roce 2012, protože provozní prostředky pojišťoven se již nezvyšují. Ty jsou stabilizovány, přesto tvoří 3,7% z celého částky zdravotního pojištění. To jsou veliká čísla a pokud by došlo k změně vyhlášky, kterou může ministerstvo udělat, což je vyhláška 418/2003 sbírky, to znamená, že to nemusí být žádný zákon, došlo by se už v letošním roce přes 6 miliardy korun a v případě, že by došlo ke snížení provozních prostředků pojišťoven i v roce příštím, byla by šance získat přes 3 miliardy korun, které by se okamžitě mohly použít na prostředky pro finanční ohodnocení zaměstnanců. Poslední věcí, která je zcela zásadní a která musí zaznít, a na to si musí obyvatelé České republiky hodně rychle soustředit, a je restrukturalizace péče. Ta restrukturalizace péče je vydávána jako krok ministerstva a memoranda zdravotních pojišťoven. My stojíme zcela stranou. Nás se nikdy na to nikdo nezeptal. S náma nebylo vyjednáváno, až jsme měli zájem jako představitelé krajů tuhle záležitost řešit, protože si uvědomujeme, že vývoj medicíny jde dopředu. Ovšem, aby vznikla bílá místa bez nemocnic a bez zajištění základní péče a vše se soustředilo jenom do nemocnic fakultních, což já hodnotím kroky ministerstva jednoznačně tímto směrem, je bezohlednost a neúcta k našim obyvatelům a pacientům v našich krajích. Byla slibována jednodenní chirurgie a společný lůžkový fond, abych se mohli restrukturalizace třeba v těch krajských nemocnicích, kde bychom je chtěli učinit. Do dneška nemáme žádné výstupy, ač dopisy jsme zasílali na ministerstvo na všechny instituce opakovaně. A sliby o vazbě na terén a o zvýšení ambulantní činnosti si posuďte sami, zda jsou naplňovány. Co je ještě další věc, která souvisí se zdravotnictvím velice okrajově z hlediska pohledu, ale velice zásadně, jsou sociální služby. Je známo, že v případě zhoršení zdravotního stavu většina pacientů skončí v nemocnicích, ač tu akutní péči nezbytně nepotřebují. Byla deklarována snaha spolupráce Ministerstva práce a sociálních věcí a Ministerstva zdravotnictví o řešení zdravotně sociální péče. Víte o ní něco? Máte nějaký přehled? Já bohužel, ať jsem se snažil tuto záležitost diskutovat a rozebírat, jsem zjistil, že jsme se neposunuli. V roce 2012 krajům chybí 1,3 miliardy korun na zajištění sociální péče. Mají 2 možnosti. Buď to doplatit ze svých rozpočtů a hledat ony částky, kterými potom jsou tlučeni, že zadlužují kraje, a nebo omezit některé sociální služby, které jsou především služby terénní a nutné. Z tohoto pohledu jsem přesvědčen, že
Kraje musí v této situaci dělat všechno, co se dělat dá, aby neustoupili tlakům, a myslím si, že veřejnost musí pochopit, že kraje jsou už poslední nebo jediná struktura, která nedovolí nebo nedovoluje v současné době rozvrátit činnost všech ostatních struktur, jak zde bylo panem předsedou řečeno.